Vážení přátelé, vítejte u dalšího let's play: Deskofobie. Dnes budeme hrát hru, která se jmenuje American Tank Ace, vypadá to takto, a je to hra od Gregoryho M. Smise a vydává Compass Games. Je to hra válečná, budeme jezdit v tanku v rámci druhé světové války a budeme se snažit co snažit přežít, co nejdéle to půjde. A to vůbec nevím, jestli klapne, protože tato hra se doslova dá prohrát tapem Takže uvidíme, jestli se to stane i mně, a nebo jestli se mi podaří přežít třeba dvě, tři mise. A nemám vůbec ambice hrát dneska déle, ty dvě, tři mise by mi úplně bohatě stačily. A jedna mise je tak na půl hodinky, není to úplně na dlouho, přestože na Geeku je nějaká šílená cifra, co se týče herní doby, ale myslím si, že to spíše berou tak jako celou kampaň. I když ta celá kampaň dokáže být také pěkně dlouhá. Ostatně já bych vám už mohl i ukázat, jak ta hra vypadá. A když hovoříme tedy o celé kampani, tak to znamená, že si projdete tady vlastně celý tento záznamový ark ze zhora dolů, co řádek to mise, i když občas vás trefí do nějakého bolavého místa a budete muset strávit nějaký čas v nemocnici. Každopádně ještě z druhé strany máte úplně to samé, takže myslím si, že pár hodin u té hry strávíte, pokud budete dostatečně šťastní na to, aby váš tank přežil. A něma píše uh, tanky bez Mária, Chudák kluk. Uh, samozřejmě Maria tuto, tato hra velmi zajímá, ale problém je v tom, že toto je na rozdíl od třeba tankového duelu, který jsme hráli na našem kanále nedávno, tak uh, tato hra je primárně solo. Dá se hrát ve víc hráčích, ale je primárně solo. Na rozdíl od tankového duelu, který je primárně multiplayer, a v schodu okolností se dá hrát i solo. A tady si třeba já osobně nedokážu moc představit, že bych to hrál ještě s někým. Myslím si, že je to vyloženě soulovka těch rozhodnutí, tady není zdaleka tolik, aby se to obhájilo existenci multiplayeru v této hře. Ale přesto tam teda je, takže jako dá se to, ale říkám, já sám bych to určitě tak to nehrál. Nicméně pojďme se vrnout do hry, já vám samozřejmě představím jednotlivé herní komponenty, co každý že to co se děje tady na těch jednotlivých mapách, jakým způsobem ta hra probíhá, jak tam fungují kostky, jaká struktura kola a tak dále. Všechno si ukážeme, ale hnedka na začátku je potřeba, aby jsme dokončili přípravu hry, protože já jsem mi pro tento stream jenom nakousl. Tady mám záznamový arch, který jsem vám už ukazoval a hnedka nahoře jsou dvě kolonky, které jsem si předvyplnil. A je to nickname, což znamená, jak mě oslovují, protože já jsem velitel tanku, moje podřízení, a moje posádka a jak se jmenuje uh, můj tank. Uh, historicky to bylo tak, že pokud jste příslušeli k nějaké jednotce, tak ten váš tank měl uh, nějaké jméno, které začínalo na stejné písmeno jako ta jednotka. V našem případě to uh, moc nekoresponduje, protože já jsem si sem dal žeton uh, Hell on Heels uh, a budu se jmenovat úplně jinak. <laughs> Vůbec jsem to nerespektoval, protože to ani herně není nic, co by nic ovlivňovalo, je to čistě příběhová záležitost pro zvýšení atmosféry úhry. Takže můj kapitán se jmenuje Mr. Kriosot a jeho tank se jmenuje Thin Mint, což znamená tenká mátička, abych to tak řekl. A vyloženě je to mátička, nikoli mlátička. Takže pardon za to. Je to Thin Mint, tenká máta a můj kapitán je Mr. Kriosot. Každopádně tady se budeme zaznamenávat jednotlivé mise, ale ještě než se na nějakou vypravíme, tak musíme zjistit, jak Mr. Creosot a jeho posádka si vedli ve škole. Takže tady máme takovouhle tabulčičku a opravdu tohle je jako reálná hra, teď se jako nevymýšlím nesmysly, že bych vám chtěl tady věšet bulíky na nos, Začíná se opravdu školou. Takže máme Fort Knox Training, je to tabulka F1, na které se nejdříve musí naházet veškeré statistiky pro vaši posádku. Podobně jako když hrajete nějaké RPG, tak nejdříve musíte si svoji postavu naházet, jakou má sílu, obratnost a tak dále. Tady to není úplně o těchto statistikách, ale na druhou stranu můžete získat nějaký užitečný žetonek, nějakou schopnost, a můžete mít předpoklad k tomu, že se třeba rychleji dostanete na další povýšení a tak dále. A tak dále. Každopádně, pojďme si to probrat. Musíme projít tabulku hezky ze zhora dolů, jedna, dva, tři, všechno se vyhodnotí. První je, že se nám ve škole zastřílí náš střelec, neboli gander. Já budu vůbec během té hry motat různé anglické a české termíny dohromady, předem se za to omlouvám. Takže náš střelec, teď si to můžete představit, že jezdí po nějakém cvičišti a snaží se a v podstatě obsáhnout střelbu jako takovou, snaží se vzlepšit v tom, jak se střílí. To se děje úplně jednoduše, my si tady, tady máme tabulku na blízko, na střední vzdálenost a na velkou vzdálenost. Tady tato tabulka nám říká, že si máme třikrát hodit na té tabulce dlouhé vzdálenosti. A pokud alespoň dva ty hody zaznamenají zásah, tak získáme užitečný žetonek do budoucna. Tak pojďme to zjistit. Zásah je 2 až 5. Takže první je nezásah, druhý je zásah a teďka bude záležet, jestli náš střelec ve škole dával pozor, jestli poslouchal své učitele a neposlouchal své učitele. Takže bohužel jsme měli jenom jeden zásah, takže ten žetonek nezískáme. Ten žetonek znamená Gunnery minus jedna a v podstatě v momentu, kdy bychom získali možnost pro něj zakoupit tuto schopnost, tak bychom na to měli slevu minus jedna, protože prostě byl ve škole dobrý. Nicméně náš Štefan ve škole dobrý nebyl. Takže se pojďme podívat na řidiče, jak si vede ve škole Fort Knox. Hodíme dvakrát a Samozřejmě, on řídí tank, takže si musíme najít tabulku řízení tanku, která je z druhé strany, je vlastně tady v této části, a bude řídit v podmínkách bláta, což je ta tabulka úplně, nebo řekněme sloupec úplně vlevo. Hodíme dvakrát, bohužel je to nímant, takže má minus jedna k tomuto testu, a pokud zabředne do bláta tak samozřejmě neprošel těma zkouškama a nezíská příslušný žeton. 6, to by mohlo projít. Prošlo. Ne, neprošlo, protože má minus 1, takže ve skutečnosti je 5, takže už hned na poprvé zapad do bláta. Takže pro sichr si hodíme ještě jednou. Tohle by znamenalo, že tím blátem projel, ale poprvé do něj zapadl, zapletlo se mu to do pásu, ten tank uvízl a také nezískáváme žeton, který by nás potom opravňoval uh, mít nějakou schopnost levnější. Ten žeton se jmenuje Oko pro terén, A for terrain, I for terrain a je to žeton, který by zase potom nám umožnil získat tu schopnost levněji. No tak my si to budeme na tom bojišti muset prostě vydřít, protože náš řidič není úplně nejlepší. Poslední uh, tak je uh, zkouška v ovládání zbraní. Na to už nepotřebujeme tabulku jako takovou, ale vlastně na zbylé naše e, lidi, které máme v tanku, si prostě hodíme dvěma kostkama a pokud součet těch kostek je 9 a vyšší, tak získají žeton ovládání zbraně minus 1, který nás opravňuje zase do budoucna, pokud bychom chtěli pro ně zakoupit schopnost, že dokáží opravovat zbraň rychleji a lépe, tak na to budeme mít Slevu minus jedna o, v té ceně. Což je fajn, což je dobré. A je to, že to tedy chcete, protože když ho máte, tak se vám a, nemůže zaseknout zbraň a, během bitvy. Mně se většinou zbraně zasekávají, protože mám v posádce samé Nýmandy, Ale pojďme to zjistit, takže pojďme se podívat na všechny e, ty lidi, e, na všechny ty členy posádky, kterých se to týká. Takže první je vyloženě gunner neboli střelec. Hodím dvěma kostkami, tohle vypadá nadějně, devět mi stačí, takže tento získal. Takže teďka já už musím a, tady se podívat do svého a, reku a, žetonků a mému gunnerovi dám tady a, minus jedna žetonek weapons maintenance, který říká, že v momentu, kdy si budu chtít zakoupit tuto dovednost, tak na ní budu mít slevu minus 1. Tak pojďme zjišťovat dál, jak se vede naší posádce ve škole. Další na řadě je nabíječ, loader, ten sedí tady v tanku a stará se o to, že náš gunner nebo střelec má co střílet. Tento člověk ve škole bohužel pozornost moc nedával a je tak jako středně zručný, respektive poměrně nezručný. Takže ten uh, žetonek minus jedna na údržbu zbraně nezískal. No a pak tady máme posledního, což je assistance driver. assistant driver, asistent. Ten je tady, ten vlastně pomáhá řídit tank, může obsluhovat nějaké zbraně a tak dále. A ten také zrovna moc velkou pozornost ve škole nedával, takže ani on ten žetonek nezískal. No, přistupujeme k poslední části a, tréninku ve škole Fort Knox, který se týká nás jako velitele tanku, kapitána, nebo nevím, jak se mu přesně říká, prostě ten, který tomu celému velí, tank commander. A my máme na výběr tady ze tří a, částí. Můžeme ho nechat buď fyzicky trénovat, což znamená, že někde na ubikacích bude dělat chyby a bude to super, protože získáme tady žetonek staminy, který nám umožní v momentu, kdyby ten kapitán utržil třeba kill in action status, což znamená, že by byl fyzicky zabit, tak my to můžeme změnit jenom na těžké zranění, anebo kdyby dostal těžké zranění, jako že mu třeba někdo v bitvě ufikne nohu, nebo něco jiného, tak to můžeme pomocí tohoto žetonku změnit na lehké zranění, což znamená, že mu někdo třeba rozsuchá účes. Každopádně to je třeba moje oblíbené, takže já si to rovnou sem dám, asi vidíte, že už to tady mám připravené, ale tady jsou dvě další možnosti, které bych mohl mít. Mohl bych extra studovat, což by bylo fajn, získal bych žetonek expertíza minus jedna, který by mě zase umožnil do budoucna získat tu dovednost expertízy o něco levněji. Já si myslím, že do té doby už budu dávno mrtvý, takže to nebudu potřebovat. A nebo tady mám, že chodíte chlastat s ostatními kamarády do baru. Jako reálně, to je prostě tady tenhle ten řádek. No a znamená to, že získáte lepší prestiž a ještě si hodíte kostkou, protože se utkáte v baru na pěstní souboj. No a pokud v tom pěstním souboji uspějete, což znamená, že hodíte 4 až 6, no tak získáte ještě jeden ten prestiž. Prestiž je velmi dobrá, protože vám to umožní mít lepší tanky. My máme v základu tank M4, který je zadarmo, který je v pohodě, a, ale zas až tolik toho neumí a navíc jako není nějak, kdo ví, jak hybný a nemá, kdo ví, jak velkou sílu kanónu a tak dále. Kdybychom strávili nějaký čas v hospodě a měli lepší prestiž, tak bychom možná pak ukecali někoho, aby nám dal třeba M4A1-76, což je lepší tank, který když se podíváte, tak už má firepower, což znamená sílu střelby 7 na rozdíl od našeho 6. A to upřímně řečeno může dělat velký rozdíl. Navíc má tady uh, minomet na uh, střílení uh, kouřových nábojů, což my standardně nemáme. I když si to můžeme tady zakouřit pomocí bílého fosforu a nebo uh, jiných tadyhle hexachlorotein tak to také umí zakouřit nějakou oblast. Takže takovou úplně nutně nepotřebujeme, ale tady tenhle ten mortar, tato zbraň vám umožní si zakouřit vaši vlastní lokaci, což je hodně dobré, když potřebujete získat čas, potřebujete třeba nabít, potřebujete si připravit munici, potřebujete trošku přeskupit cíly, tak to je jako fakt super vlastnost a umět si zakouřit tu vlastní lokaci vůbec není špatné. Takže tento tank bychom mohli mít, jak vidíte, má vyšší sílu, víc možností, je prostě celkově lepší, ale museli bychom jít na férovku do hospody a někomu tam rozpít ústa, což mě se nechce, protože jsem strašně míromilovný člověk a navíc jsem abstinent. Takže jsem si místo toho vzal tady hrníček s kafem protože mám i svůj herníček s kafem, takže se to hezky tematicky doplňuje. Tak, takže to máme absolvování školy, nic víc tam v jádru není a můžeme vyrazit do naší první bitvy. A ta se samozřejmě odehraje tady na krásném battleboardu, který je tady pojmenovaný a je tady před námi, takže tam uvidíte, jak bitva probíhá. Tady máte zprávu vašeho tanku, tam ještě nějaké věci malinka to připravíme, ale o moc víc toho nebude. A tady máte svoji vlastní herní desku, kde si můžete zpravovat právě ty jednotlivé žetonky. Už netka na začátku jsme získali jeden bod zkušenosti za to, že jsme vůbec absolvovali školu. Právě za ty body zkušenosti si pak můžete kupovat ty jednotlivé dovednosti a schopnosti a vylepšovat si tak svoji posádku. Tady máte vaši hodnost, což je, myslím, seržant tohle, ale to by viděl Mario všechno, se v tomhle hrozný nímant. Každopádně nemá to herně vůbec žádný význam, takže prostě tady dostal nějaký prýmky. A tady potom jsou k dispozici nějaké události, které mohou nastat, ať je to vylodění v Normandii, pak je to nějaký posun dále, postupujeme směrem do Německa, až se samozřejmě snažíme Německo dobít, protože my hrajeme samozřejmě za spojenecký tank americký a snažíme se bojovat proti Němcům. A tady tyto události jsou dostupné v nějaký konkrétní čas, v pravidlech je to vždy napsáno, kdy mohou nastat. Pro nás je důležité, že minimálně na prvních nějakých 1, 2, 3, 4, 5, 6 misí žádná takováto událost nenastává, takže my se tím nemusíme moc zabývat, ale máme tady když tak přehled kola, což může být docela fajn. Já na to občas budu koukat, vy nemusíte, takže tam zase můžu strčit svoji hlavu. Tady mám zásobu žetonků, samozřejmě používám moje oblíbené zásobníky od Spartika, takže kdyby se vám líbily, tak se dají pořídit na inzerty Herman. Někde vodka určitě najdete, nehledě na to, že v tento čas soutěžíme na Hero Hero o dárkové poukazy právě na tyto různé inzerty, které jsou velmi užitečné, já je mám velmi rád. Každopádně pojďme tedy se podívat, jak vypadá náš tank. Co tam všechno vidíme, a, co se tam dá ovládat, jak se to dá ovládat a tak dále. V první řadě je tady tento graf, který vám říká, kam je natočen váš hlavní kanón, nebo řekněme celá vlastně vrchní věž. U nás kouká dopředu na zónu B, což znamená, když náš tank je tady, tak to hlavní dělo čučí sem na B. Jo? Je to takhle strašně jednoduché. Když ten kanón otočím sem, tak tady vidím, že faceuje zónu A plus D, což znamená, že střílí semka a semka. Jo, takhle strašně jednoduše to je. Vy samozřejmě můžete natáčet i ten tank, což znamená, já když si tady natočím tank o něco doleva, tak už při tomto nastavení kanónu můžu střílet sem a sem, ale nemůžu sem. Abych tam mohl střílet, tak bych to musel natočit tímto směrem a v ten okamžik už by se mi tam mohlo zastřílet. Jo, no, jako takhle. Trošku abstraktně, zjednodušeně, ale myslím si, že se to dá v celku pochopit. Další věc, kterou tady vidíme, tak jsou tady na tom samotném tanku sloty pro jednotlivou posádku, což znamená, máme tady řidiče, jeho asistenta, střelce, máme tady nabíječe, nevím, jak přesně se to jmenuje, to je ten člověk, který prostě vytahuje ze zásobníků náboje a strká je do hlavně. Tady je velitel a tady vzadu máme motor, který může také získat nějaký žetonek. Je tady tento graf a my si k němu přidáváme tady tyto tři důležité žetonky, které říkají, že naše posádka čučí ven z tanku. Jo, je to jako Open, to jest ve smyslu, že z toho poklopu opravdu ten člověk kouká ven, sleduje tu krajinu a podobně. Je naše rozhodnutí, aby to tak bylo, my můžeme ten žetonek úplně v klidu otočit na druhou stranu, kde vidíte, že ten poklop je zadělaný. A v ten okamžik samozřejmě ta naše posádka není vystavená takovému velkému nebezpečí, že by třeba je trefila nějaká zbloudilá rána, že by třeba byly zraněni tím, že na ně někdo střílí z nějakého běžného kulometu. Ale zároveň, pokud jsou zalezlí v tom tanku, tak samozřejmě tu svoji práci odvádí hůře, protože se hůře orientují po tom bojišti, hůře vidí nepřítele a tak dále. Takže já osobně začnu celou tu bitvu tím, že nechám všechny z toho tanku koukat ven, aby hezky viděli na cestu, mohli se kochat krajinou, ale třeba budem projíždět kolem nějakých hezkých památek. Takže je nechám takhle krásně všechny koukat ven, ale je, jak říkám, moje rozhodnutí, mohl bych to otočit zpátky a nechat je všechny zavřené v tanku, což nechci, určitě se dlouho nemily. M4 tonek, který mám tady, bych ho mohl natočit spíš takhle, aby koukal tím tančínkem dopředu. Je žetone, který se tady pohybuje v podstatě mezi dvěma místy. Buď otevřená krajina, což znamená, že s tím tankem jedu někde běžně po poli, a nebo tady, což je zajetí do nějaké obrané pozice. Můžete si to představit tak, že ten řidič najde Nějaké dobré místo za nějakou zítkou, možná e, nějaká prohlubeň, možná nějaká díra po nějakém odstřelování a podobně. A tam s tím tankem zajede tak, aby byla vidět ideálně jenom jeho hlaveň, což znamená, že je zajištěna stále nějaká palebná schopnost toho tanku, on může dál střílet po nepřátelích, ale kdyby někdo střílel proti němu, tak samozřejmě má ten cíl menší, protože spodek toho tanku není vidět a nemůže se vám třeba stát, že dostanete zásah do pásu a tím pádem by ten tank byl třeba uh, imobilizovaný a nemohl se hýbat, což je pro tank ve válce jako velmi nepříjemná záležitost. A tady máme zbraňové systémy uh, na té pravé straně. Máme celou řadu nábojů, které máme k dispozici a zase před hrou jsme si mohli ten mix připravit podle toho, jak my potřebujeme. Ale já jsem zvolil nějakou standardní variantu, kdy tady mám výbušné náboje, to jsou tady tyto, označeny písmeny HE jako High Explosive. A ty jsou velmi výborné, pokud budeme bojovat proti nějaké pěchotě, proti standardním dělům, které jsou obsluhovány běžnými lidmi. Jedná se ve vojenské terminologii o takzvané měkké cíle, což se mi vždycky strašně líbilo, soft target. A tyto náboje jsou proti nim velmi účinné, na rozdíl od těchto, které jsou proti ním velmi neúčinné, protože to jsou protitankové střely, a ty budeme používat pouze proti různým vehiklům, což znamená proti ostatním tankům, proti různým třeba stíhačům tanků, anebo proti autům, které se budou snažit transportovat běžnou, běžné lidi po pojišti. Tady máme dvojici speciální munice. Je tady, jak už jsem řekl, hexachlorothin base, nevím, co to je. To jsou v podstatě zakouřovače, to jsou speciální střely, které jenom vytvoří kouř na bojišti. Na rozdíl tady od tohoto žetonku, který je velmi podobný, to je bílý fosfor, který vám také vlastně zakouří tu danou oblast, kam vystřelíte, to ostatně uvidíme. Ale navíc je tam i nějaká výbušná složka, a pokud se vám podaří tímto nábojem trefit běžnou pěchotu nebo řekněme nějaké dělo, tak jste schopni ho zničit na tom bojišti. Nic to neudělá, pokud vystřelíte proti tanku, maximálně je zaženete dovnitř, že je přinutíte, aby zalezli pod poklop. A samozřejmě výhoda tady potom toho, že zakouříte tu lokaci, je, že ten tank v podstatě neví, jestli ten kouř pochází právě z nějaké takovéto střely. A nebo jestli ten tank třeba hoří. Takže vy si pak házíte i na nějakou morálku posádky a může se stát, že ta posádka uvěří tomu, že ten tank je zničený a ten tank opustí. Takže přestože ten tank není jako zničený. Takže to je docela jako výhodná střela, proto já si ji nabiju tady do děla, že mně přijde, že to je jako hodně super záležitost. Mohl bych tam nabít jakýkoliv z těchto žetonků, ale já si právě myslím, že ten bílej fosfor je něco, co tam dává smysl a navíc to dává smysl i historicky, protože ty tanky velmi často jezdily právě s nabitým bílým fosforem, z toho důvodu, že pokud spatřili nepřítele a vystřelili na něj, tak kdyby na něj vystřelili klasickou exkluzivní ránu nebo protipancéřovou střelu, tak ostatní tanky v koloně přátelské by neviděli, kam vy střílíte a proč tam střílíte. Ale když tam vystřelíte ten bílý fosfor, tak máte šanci udělat nějakou škodu a navíc tím kouřem v podstatě označíte to místo pro vaše a, spolubojovníky, aby věděli, kam mají střílet, kam se mají orientovat, kde je pozice nepřítele. Takže aby jsme byli historicky přesní, tak si tady necháme ten bílý fosfor, já myslím, že to bude fajn. Tady potom dole můžete najít náboje do kulometů. Máme vždycky čtyři náboje pro každý z těch kulometů. Máme celkem tři kulomety, jeden ovládá velitel, protože je tady vlastně nahoře u toho poklopu a má taky největší ráži, 50 kovou. Pak máme tři menší, 30 30, ne, to jsou milimetry, a to je jedno. Každopádně ty menší kulomety tak jsou vlastně buď zase na té věži, anebo jsou tady na spodu toho tanku, které pak by ovládal případně asistent řidiče. To jsou tady ty spodní žetony. Důležité je, že některé žetony máme omezené, to se týká tady těch kouřových žetonů, a některé žetony máme neomezené, to se vlastně týká tady těch průrazných střel, těch klasicky explozivních střel a týká se to i tady těchto střel do kulometu. Důležité ale je, že v momentu, kdy my ty, že to spotřebujeme, tak budeme potom muset dát příkaz tady právě nabíječi v tanku, aby nám znova připravil tu munici, což nás bude stát nějaké kolo, bude nás to stát nějaké akce a nepřítel během toho na nás může střílet. Takže uvidíme, jakým způsobem to půjde. Každopádně náš tank je připraven, bo moc víc věcí tady není, takže se můžeme pustit v podstatě do první bitvy. Já si na to tady zase budu muset najít nějakou chytrou tabulku a nesmím zapomínat pít kávu, abych měl dostatek energie. Tak, takže tabulky Hír budeme velmi potřebovat. Tuhle tabulku ve skutečnosti už moc potřebovat nebudeme. Tady jsou potom nějaké události to se může hodit, ale pro tenhle okamžik zatím ne. Navíc je tam tabulka a, vážných zranění, tak doufám, že úplně potřeba nebudeme, ale také se může stát, že a, časem ano. Na rozdíl od této tabulky, tu teďka budeme potřebovat úplně, úplně nejvíce. Zejména z této druhé strany, protože tady a, je tabulka přidělení mise. Takže my si hodíme dvěma kostkami, zajímá nás tady vlastně ta část, tohle je podle dalších a, měsíců, respektive roků. Takže vidíte, že tam je jiné rozložení těch misí a tady ty červené čísilka značí právě ty historické události, které můžou v tom daném období nastat. My si hodíme dvěma kostkami, aby jsme zjistili, kam nás pošlou na misi. Hodili jsme sedm, takže když se podívám tady na tu tabulku, tak zjistím movement to contact. Movement to contact je speciální typ mise, který si tedy evidentně ukážeme. Má to i svůj žetonek, Movementu kontakt můžeme si ho dát sem na tu herní plochu, abychom to měli hezky označené a nezapomínali na to. V pravidlech vzadu je potom schrnuté, co vlastně co dělá. Movementu kontakt je velmi důležitý, protože my vlastně najíždíme na toho nepřítele, takže se stane to, že pokud nějaké tanky nebo cokoliv, co se dokáže hýbat, je v zóně A a C, tak se v prvním kole bude posouvat do zóny D a E. A jinými slovy, bude se to snažit vlastně k nám přiblížit, nebo jak my jedeme k ním, tak to vlastně simuluje to, že se ti nepřátelé přiblíží a dostávají se na tu krajní pozici, kde i v nějaký okamžik budou zranitelnější. Takže pro nás je to vlastně dobře a nepřítel bude zakopán pouze pokud hodí jedničku nebo dvojku, to se týká standardní pěchoty. A je to uh, mise, kde nejdříve budeme útočit my a pak bude útočit nepřítel. V některých jiných misích je to naopak a samozřejmě některé jiné mise ještě můžou vyvolat takzvaný protiútok. To jsou typicky mise, kdy uh, my nejdřív na někoho zautočíme a on pak má ještě šanci reagovat a zautočit na nás zpátky. U mise Movement to Contact, což znamená, přijíždíme na kontakt, uvidíme nepřítele, snažíme se ho nějakým způsobem kontaktovat a případně zneškodnit, tak tam ten protiútok nehrozí. Tam oni nejsou schopni tak rychle mobilizovat ty síly, aby nám zautočili zpátky. Ve chvíli, kdy máme determinovanou misi, tak musíme zjistit ještě další věci, které tu misi provází. Například, jaké máme počasí, protože kdyby bylo hezké počasí, tak bychom možná radši šli na procházku. Tak hodili jsme 9. Na této tabulce 9 znamená, že prší. To je na prd, Já si tady, že to počasí shodou okolností ho mám na dešti, tak ho tam můžu nechat. Dešť je samozřejmě špatný, protože se hůř střílí logicky. Je na to postih, takže se střílení bude méně dařit. Tak to není úplně jako dobře, ale jako co s tím neděláme? Prostě prší. Další věc je, že nás zajímá terén, což znamená, kam jsme vlastně přijeli a jak ten terén vypadá. Tam se hází už jenom jednou kostkou, hodíme pětku a na této tabulce, zase to rozdělené podle jednotlivých měsíců a let, zjistíme, že se odehrává bitva v lese. Takže si dáme žetonek na les, aby jsme si to pamatovali ale zříká, máme to tady dole napsáno, že na útoky právě kulomety je tam nějaký postih, takže to je docela jako špatné a my se začíná na vzdálenosti médium. To není tak špatné, médium je ve finále docela dobré, protože nám to umožňuje poměrně efektivně střílet na nepřítele, a zároveň pokud se tam vyskytne nějaká pěchota, tak na nás nebude moc zaútočit třeba pancéřovou pěstí. Což by se mohlo stát, kdybychom byli na close range a to se stane v ten okamžik, kdyby terén nebyl les, ale byl takzvaný bokáž, což znamená takové ty nízké keříky, které jsou velmi oblíbené ve Francii. Každopádně my musíme zjistit ještě proti komu vlastně vedeme bitvu. My víme, že to jsou Němci, For sure, tam jako nejsou žádné pochyby, ale pojďme se podívat, kdo konkrétně proti nám stojí. My to ještě nevíme. Bylo by dobré to vědět už jenom z toho důvodu, aby jsme si tady mohli připravit nějakou konkrétní munici právě pro setkání s tím daným nepřítelem, ale my tu informaci nemáme až do úplně posledního momentu. Když najdeme na toho nepřítele, tak teprve tehdy zjistíme, z čeho se skládají jeho síly. Takže zase používáme tabulku podle daného měsíce, podle daného roku. Hází se dvěmi šestistěnými kostkami a prostě se jednou hodí a zjistíme, proti komu uh, hrajeme. Hodili jsme 4, 5, 6, takže když se podívám, a to je docela hezký, tak to je taková velmi, uh, velmi uh, rozmanitá skvadra. Uh, máme tady jeden recon. To jsou v podstatě stíhače tanků. Máme tady jeden tank jako takový a máme tady jeden half track. Half track je v podstatě transportní vozidlo, které sebou veze i nějakou pěchotu. Takže vlastně mimo klasických děl tady už vidíme docela velkou škálu nepřátel, což je za mě docela dobře, alespoň ta hra bude zajímavá i když dalo by se čelit i třeba jenom dvou pěchotám a možná by jsem se dostal do mise číslo 2. Tady se může i velice snadno stát, že se nedostanu za mise číslo 1. Ale pojďme pokračovat a uvidíme, jak to dopadne. Já si tady připravím desetistěnou kostku, protože my už víme, proti komu stojíme, ale ještě se může také stát, že dejme tomu ten tank, může být třeba Tiger, ale taky to může být, já nevím, tadyhle, Uh, úplně, úplně obyčejný tank ze začátku války. Jo, takže ještě musíme zjistit, co konkrétně. Takže my víme, že tam je jeden Recon, ten je tady na té tabulce a jsou tady různé stíhače tanků. Takže si musíme hodit na desetistěné kostce, hodili jsme dva a to je 232. Takže teďka nastává ten okamžik, kdy Péťa bude hledat žetonky. 232. <laughs> Kdybych byl 232, kde bych byl? Tady je 231, takže jsem blízko. 232 je tady. Tak. 232 je klasický stíhač tanků. Nám nemá moc jak ublížit, je to poměrně neúplně efektivní. Má to jenom dvojku, dvojcentimetrový kanon. To nám velmi pravděpodobně neprorazí naše panceřování, takže se nemusíme moc bát sám má poměrně nízké pancéřování 2.2.2 je jedno, ze jaké strany na něj střílíte, furt má jako dva. máme v základu sílu palby 6, takže měli bychom být schopni ho bez problému smazat. Zjistíme, kde je. Trojka je čelo. Jo? Tady je setup, tam jsou napsaná čísla. A trojka přísluší B, tak proto jsem ten žetonek dal tam. Takže to už máme vyřešený průzkumný vozidlo. A teďka se podíváme na ten tank jako takový, takže jeden z tanků tam bude 10, no to je špatný, 10 je špatný, A to se mohlo hodit líp, ale aspoň si to prostě ukážem, A takže nás čeká Tiger 1. Tiger 1, kdyby to byl Tiger Woods, tak bych se nezlobil, ale bohužel to není Tiger Woods, A takže pojďme se podívat na Tigra jedničku, tady je Tiger dvojka a Tiger jednička bude hnedka za ním. Tak, takže Tiger jednička a je tady z boku. Tak, to je ve finále dobře, protože on se první kolo bude hýbat do strany a pojede si sem a my budeme mít možnost ho zacílit z boku. A což si myslím, že je něco, na co bychom se měli připravit a čeho bychom určitě měli využít. Protože jinak Tiger 1 je prostě strašná mrcha. Když se podíváte, on má sílu, dělá 8, což znamená, že nás úplně v klidu proděraví. Ať střelí kam střelí, tak má prostě daleko větší penetraci, než my máme pancéřování. Což znamená, tomu, když se ten útok podaří, tak nás prostě jako sejme. A navíc jeho pancéřování je 8, 6 a 5 což je zase velký problém, protože my střílíme jenom na šestku, což znamená, že my jsme schopní mu vlastně to pancéřování efektivně prorazit, jenom když se mu opravdu dostaneme na tu zadní stranu, jo? když ho fakt trefíme na ten zadek, když ho trefíme ze předu, tak velmi pravděpodobně ta naše rána neprojde. Když ho trefíme z boku, tak máme o něco větší šanci, ale stejně velmi pravděpodobně neprojde a jedině, když ho trefíme fakt jako na ten zadek. Takže to pro nás je důležité, že my se musíme dostat na ten flanking, a, musíme ho nadjet, aby jsme byli schopni ho z toho bojiště odstranit. Ten, ten je zlej. To, jako to že jsem hodil desítku, to je zlý. No. To, to je jako zlý. Nicméně ještě potřebujeme si sem přidat to transportní vozidlo, což znamená half track. To je tady tohle. Half track je vozidlo na trojce, což znamená bude tady které má jenom kulomety, nemá klasický děla, což znamená, že nám moc neublíží, maximálně nás přinutí zavřít poklopy, i to nám samozřejmě stíží nějakou manévrovatelnost a schopnost střílet zpátky, ale určitě to není vozidlo, které by nám mohlo způsobit nějaké velké škody. Nicméně na tom vozidle ještě jede nějaká pěchota, takže pojďme použít tady tabulku pěchoty, 1D6, hodil jsem dvojku, což znamená Wehrmacht. Ty mají morálku 4, což znamená, že jsou tak středně dobrý na střílení Panzerfaustem a nemusíme si házet dál na blížší určení, prostě je to Wehrmacht. Takže klasický Wehrmacht s morálkou 4, mám ho tady hnedka takhle krásně, a jede tady na tom half -treku. takže můžu ty žetonky dát na sebe, protože ti vojáci ve skutečnosti jedou na korbě toho auta. No a to máme hotový setup, ou oh je! Yeah. Ondra Pokorný mi poslal stovečku pro velitele Kryšota na dobré rozhodnutí. A, a ňouma mi gratuluje, že jsem dostal hned v, prvním, ne v prvním, první misi Tigra, no. Já z toho tak nadšený nejsem, bych jako rád vám ukázal víc než jenom jednu misi. Každopádně já bych si teďka měl všechny ty věci poznamenat e, do mého bločku, takže já si píšu mise, tak je M, v, M, N, t, tu kontakt, takže takhle, son, to asi stačí. A pak bych si tady měl napsat veškeré cíle, které tam máme, takže si tady dám jednoho tajgra a tady mám dva, tři, dvojku stíhače, pak tady mám halftrack, což znamená teda to transportní vozidlo a jeden Wehrmacht. Takže si tady takhle poznamenám, proti komu stojím, abych to věděl a mohl jsem se tam pak poznamenávat, až se mi je podaří zničit, což si vůbec nejsem jistý, že se mi podaří. No, každopádně Tady nastává ještě taková situace, že my teda máme nabitý bílý fosfor a bílý fosfor samozřejmě třeba tady tomu Tigeru nic neudělá. Stejně tak, jako nic moc neudělá ani tady. Tady tomu stíhači. No, hmm. co s tím? Přátelé a kamarádi, doufal jsem, že se potkáme s nějakou... Pěchotu, která tam bude chodit na nohách. A to se nestalo. Ale hmm. my jsme mohli zkusit tím bílým fosforem sestřelit teda tady ten transport. Jo? Protože pokud to neuděláme, co se příští kolo stane, nebo respektive na konci tohoto, je, že ten Wehrmacht se skáče z toho auta a bude tam mírně prudit. Říkám mírně, ono to jako není zas až tak zásadní, uh, protože jsme na střední vzdálenosti, takže oni na nás budou střílet maximálně pistolkama, ale i to by uh, mohlo být nepříjemné, že by nás to mohlo třeba přinutit uh, zavřít poklopy a uh, stejně se jich musíme nějakým způsobem zbavit, aby jsme byli schopni tu misi dokončit, protože my musíme je prostě vystřílet. Jediný, co tam může zůstat, tak je jeden četonek pěchoty, ale jinak se toho musíme všeho zbavit. A bohužel i tady to transportní vozidlo, kdyby oni jeli na klasickým nákladňáku, tak ten nákladňák je jenom vysadí a hnedka to dané kolo odjede pryč. Ale protože oni jsou tady na tomto vozidle, které má nějakou bojeschopnost, tak to vozidlo tam pak zůstane a my se ho musíme stejně zbavit. Takže já navrhuji jako naši první akci, abych vám mohl ukázat tabulku příkazů, ale Ono to není zdaleka tak složité, ale ukážu vám Tak, tohle je tabulka příkazu, To je to, co můžete dělat. Můžete zautočit na cíl, si hodíte kostkama, za chvíli to uvidíte. Můžete zautočit na ten samý cíl znovu, což znamená, že dostanete bonus minus jedna, protože ono to zase probíhá tak, že když vy střílíte opakovaně na jeden cíl, tak se vám daří zastřelovat tu zbraň tak, aby se více zacílila na uh, toho nepřítele. Takže fire again uh, at the same target vám umožní prostě lépe střílet. Pak tady máme střílení uh, klasickými kulomety, což znamená čelní kulomet, padesátka. Uh, tady by bylo, kdyby jsme stříleli uh, tím uh, těmi kouřovými minomety, to nemáme na tanku, takže to nás nezajímá. Tady můžeme naloudovat novou munici do ready tracku, to je vlastně ta zóna, kam si připravujeme munici, to ještě uvidíte. Můžeme vydat rozkaz switch rounds, což znamená, že on vybije to, co tam je a nabije tam něco jiného, což se třeba historicky moc nedělalo, protože oni daleko radši vystřelili prostě to, co tam měli a nabili něco dalšího. Obecně ten tank měl s sebou většinou tolik munice, že ho jako moc netrápilo, pokud jednu střelu v podstatě vyplítvá. Můžeme se posunout dopředu, to nechceme, sice by se nám líp střílelo, ale kdyby tam ten Wehrmacht zůstal, tak nás to může jako docela osolit, nehledě na to, že i oni zpátky střílí lépe. Můžeme se posunout dozadu, to by možná smysl dávalo, ale myslím si, že zůstat na tu střední vzdálenost bude tak akorát. Můžeme vyhledat nějakou defenzivní pozici, to si myslím, že by nebylo špatné, zajet, na, zajet do nějakého příkopu, ale furt je to akce, kterou ztratíme. Můžeme natočit ten tank libovolným směrem, to si myslím, že není špatný, a můžeme si nadjet na flanking, což znamená, že se pokusíme nadjet právě tady třeba na toho Tigra. No, já budu spoléhat, že ještě chvilku přežiju, že ten Tiger na mě nezautočí, protože on se teď, protože jsme v misi movementu kontakt a připomeňme si, že v této misi a jenom v této, v prvním kole, kdy nepřítel má šanci a jedná se o transportní nebo řekněme vozidlo schopné a pohybu, tak se přesune ze zóny A do zóny D, případně ze zóny C do zóny E. A nám to dá potom možnost na něj střílet právě na tu zadní část. Takže my bychom se na to měli připravit ale potřebujeme se zbavit tady toho bílého fosforu. A já bych řekl, že ho vyplítváme tady na ten half track, protože to je vlastně jediný cíl, kterému ten bílý fosfor může uškodit. Navíc zakouříme tady tuto tu oblast, což znamená, i kdyby se pak tady cokoliv rozhodlo na nás střílet zpátky, tak přes ten kouř by to neměl být problém. Takže první můj rozkaz zní střelba tadyhle bílým fosforem, white fosfor, dávám to pryč, je to vystřelené, sem na ten half track. Já už se tady připravím to zakouření, protože to nastane určitě, a protože ten fosfor tam prostě řápne a v ten okamžik tam vznikne kouř 2. No a my musíme zjistit, jestli jsme se toho half zbavili, což je tady tahle ta tabulka, kterou už znáte. Používáme medium range, protože jsme na medium range. 2 až 6 je zásah, cokoliv víc je miss. A když se koukneme tady na tu tabulku, tak můžeme zjistit nějaké modifikátory. Kdybychom měli schopnost Gunnery, což nemáme, protože náš střelec ve škole nedával pozor a tu schopnost jsme si nekoupili, a pokud by jsme stříleli na cíl, který, na který jsme stříleli předtím, nic z toho neplatí, kouř bude platit až po této akci, ten jsme tam ve finále teďka bodli, ale máme tady jeden za To platí, protože nám opravdu prší, že máme plus jedna. A plus jedna by měli, i kdyby střelec byl zalezlý v tanku, což není, a pokud by střílelo potlačené nebo sapresnuté, nevím jak to chcete překládat, antitankové dělo, a nebo pokud by cíl byl zajetý právě do nějaké obrané pozice. Ani jedno z toho pro nás neplatí, takže jediný modifikátor je plus jedna za déšť. Takže hodíme a potřebujeme co nejnižší. Oj, dvojka je dobrá, trojka ještě docela taky jde. Ho, ho, hu, ha, ha. Tak, uh, pardon, mm, nesmím podlehat emocím. Tak, uh, pět. Pět plus jedna je šest a to je pořád hit. Akorát je to hit. Důležité je, že kdyby jsme stříleli potom nějakou standardní výbušnou, tak by jsme se ještě házeli tady na nějakou penetraci a tak dále. Nicméně, co se týče tady té tabulky, tady je taková vysvětlivka, že když se střílí bílým fosforem a trefíme nějaké vozidlo, což tohle vozidlo je. A tak je zničené. Takže okamžitě se nám podařilo tady zničit. No a protože ještě tady ten Wehrmacht nestih vyskákat ven, což by se stalo teď na konci kola, tak jsme zničili i ten Wehrmacht. Takže krásně oba dva ty žetonky můžu dát tady třeba stranou a v mé krásné tabulce se už můžu přeškrtnout, protože tyto jsou prostě mrkev, jak kalhoty rozvonu, takže si je tady přeškrtnu a ani jeden už tam není. To je dobře, to je velmi dobře, to je velmi, velmi dobře. A každopádně tohle byla jenom jedna naše, jenom jeden náš rozkaz. Takže co mi chcem udělat je, že já si natočím uh, tady uh, můj tank uh, o jedna doleva, nadjedu si tam, abych lépe viděl tady tu dečkovou zónu, kam se mi za chvíli přesune tady ten Tiger. Důležité je, že když tohle dělám, tak si myslím, musím hodit, jestli jsem nezapadl do bláta.

Mm -hmm. A může nastat imobilizace. Jo, tak, že si na to musíme hodit. To je trošku blbý, protože když prší, tak samozřejmě ta země je víc rozblácená. A pokud na dvou kostkách hodím 4 a méně, tak jsem si ten tank imobilizoval. Což se nestalo. Chodil jsem 7 to v pohodě. Můj uh, řidič uspěl, přestože ve škole nedával pozor, tak tady uspěl. Což mám radost, takže tank není imobilizovaný krásně jsem se natočil, že budu tadyhle vidět tuhle tu lokaci a moje dva rozkazy jsou splněné. Důležité je, že když jsme tady vystřelili, tak náš nabíječ zdarma, bez jakékoliv spotřeby akce, tam může tady z toho ready tracku, tady z té zóny, naloudovat nějakou novou munici. Platí to jenom tady ocáť, nemůžu vzít munici odkudkoliv jinuť, protože ta je jakoby zdaleka, on opravdu veme jenom to, co tady je. No a protože my budeme střílet na tank, tak si tam dáme protipanceřovou střelu. Takže to je to, co on tam naloudoval, hodil mi to tady do toho děla a je připraven na střelbu. Uvidíme, uvidíme, budeme mít v podstatě jenom jednu šanci toho Tigra sestřelit a pak to budeme mít velmi komplikovaný, pokud se ho budeme chtít zbavit. Jo, takže to <laughs> fakt není jednoduchý a hrozně se toho Tigra bojím. Jakože fakt se ho bojím. Každopádně eh, pojďme se podívat na aktivaci nepřátel. U aktivaci nepřátel je taková věc, že se vždycky neřív hází kostkou, protože vy nevíte, jestli ten nepřítel vás spozoroval, zaměřil se na vás a chce s váma v vozovkách tančit. A jsou vždycky dvě možnosti. Buď jste na něj už v minulosti vystřelili a v ten okamžik ho zajímáte a on bude střílet zpátky, bude opětovat palbu, nebo jste na něj nevystřelili, a v ten okamžik je velmi pravděpodobné, že on o vás buď za A neví, tudíž na vás nestřílí, a nebo, což je ještě o něco pravděpodobnější, střílí na nějaký jiný tank, který je s váma ve formaci. Prostě ho zajímá někdo jiný na tom bojišti a nestřílí na vás, střílí na někoho jiného. Každopádně z pohledu té hry je to strašně jednoduché, prostě na vás nestřílí. Černá kostka bude vždycky Tiger, takže když si to tady hodím, Mám 6-3, ani jeden z těch dvou cílů, které tady mám, což znamená, ani Tiger, ani ten stíhač mě nezaznamenali. Jsou zaměstnaný něčím jiným nebo někým jiným a na mě nestřílí. A důležité je, že ten Tiger se přesouvá na D, -čko a vlastně teďka mám jedinečnou šanci na něj střílet z pozice uh, takzvaného flankingu, což znamená na dětí. Proto i já jsem se tady krásně jakoby na něj natočil, abych byl schopen mu střílet uh, dozat. a budu doufat, že to projde. Mám v podstatě dva pokusy a <laughs> z těho se ho musím zbavit. Uvidíme, jestli to zafunguje. Uh, bojím se, bojím, bojím, ale nic jiného mě nezbývá. Každopádně to je konec uh, kola, nic jiného se tady nestane. A musíme se podívat na událost. Událost je zdrtivé většiny, že se nic nestalo, ale také se může stát, že přijedou třeba posily, a, nebo třeba taky nepřijedou posily. Takže si musíme hodit na událost. Událost je tady. Hází se na konci každého kola dvěma šestistěnejma kostkama. Já jsem hodil 8 a 8 je no event, což znamená, že se nic nestalo, jak jsem říkal. Uh, ono je to uprostřed, uh, to co vlastně padá nejčastěji, tak je no event, ale potom když jdete dál, tak jsou tam horší a horší a někdy i dobrý uh, události, uh, hnedka vždycky tady ta pětka je, že je třeba zničený nějaký dělo uh, německý, uh, tady je třeba zničená uh, jedna mm, pěchota, jo zase tak to jako prostě super, no ale zároveň když hodíte fakt jako blbě, tak vám tam třeba může přijet další tank a další stíhač. On se tam jako znova objeví a vy se ho budete muset zbavit. That's it. Tak, a pojďme do dalšího kola. Máme opět dva rozkazy, a můžeme je nějakým způsobem spotřebovat. A my tady vidíme, že kouř tady pomaličku vyprchává na té b -čkové lokaci, nicméně pořád tam je alespoň kouř 1. Každé kolo se snižuje na začátku. A každopádně vím, že i kdyby tady ten stíhač chtěl něco dělat, tak ještě tady přes ten kouř a ještě přes ten déšť má velmi malou šanci, že mi něco udělá, navíc má velmi malou penetraci, takže vůči němu jsem docela v pohodě. Jo? I se dokážu proti němu natočit, nějak zvlášť mi to nevadí, neměl by být hrozbou. Tiger je velkou hrozbou, musíme se ho zbavit. Nicméně tím, že on se posunul právě na tu pozici toho nadjezdu, na ten flanking, tak my právě na něj střílíme, jako kdyby to bylo z pozice flankingu. Což je velmi důležité, protože to je vlastně jediná možnost, jak my se ho můžeme zbavit. A když tuhle tu možnost mineme, respektive když mineme ve střelbě ten jeho tank, tak my budeme muset používat akci Move for a Flank Shot, což znamená, že se budeme muset snažit mu nadjet. Teď mi ten tu střelbu do té zadní části dostaneme vlastně zadarmo, tím, že on se posouval, ale v příštích tazích, pokud ho teď nezabijeme, tak my bychom si ho museli nadjet. Jo? To, platí to, to, okno platí jenom teď, v momentu, kdy on se přesunul na tu pozici. Takže pojďme to využít, já samozřejmě jsem o tom věděl, že se tam bude posouvat, natočil jsem si tank, abych do něj mohl střílet, nabil jsem si protipancéřovou střelu A a teď prostě budeme doufat. Budem doufat, že ho prostě sejmeme. Vytáhneme si tady tabulku. A medium. A víme, že to je 2 až 6. A máme plus 1 za déšť. Takže to už jsou věci, o kterých víme. A první rána. Boom. Střela. Dvojka byla dobrá, šestka je špatná. A takže v ten okamžik my jsme ho nezasáhli. Protože to je 6, 7, 8, plus 1 za déšť je 9, což je jednoznačně více než 6, co potřebujeme. A, takže tahle ta střela jde pryč. Pro nás je ještě blbý, že tím, že jsme na něj vystřelili, tak on bude střílet zpátky samozřejmě, jo? protože my jsme ho tím saktivovali. Ale říkám, tohle je prostě buď a nebo. Prostě buď ho sejmem, nebo se nedá nic dělat. Prostě, no. Vystřelíme na něj znovu, tím, že to je uh, střelba uh, na stejný cíl, tak máme minus jedna. Což znamená, že v podstatě vykompenzujeme ten déšť, které, který na tom bojišti panuje. Takže teď už nám stačí čistý 6, což se nestalo, mám 9. Takže ani teď to nezafungovalo, bohužel se mi ho nepodařilo dostat, vybíjím uh, protipancéřovou střelu, dám si ještě znova protipancéřovou. Možná, že by dávalo smysl jako tam střílet spíš uh, nějakým bílým fosforem, zakouřit tu zónu. Nevím, nejsem tak zkušený velitel tanku, možná, že to byla chyba, já jsem upřímně řečeno doufal, že ho prostě sejmu. Ale to se nepodařilo, a, takže on mi teď tu palbu bude opětovat a pokud jemu to padne líp, no tak, tak jsme skončili, no. Tak uvidíme, tak uh, on samozřejmě to má úplně stejně, což znamená potřebuje 2 a 6, má plus 1 khodu za déšť, jako je to úplně stejná tabulka. Vlastně nic jiného tam není. A hodil 8, což mu nestačí, protože říkal jsem, že potřebuje 6, takže nás minul. Uf. Tak pojďme se podívat tady, jestli se aktivuje ten stíháč, nezaktivuje, takže ten je v pohodě, ten si tam pořád někde jezdí, řeší někoho jiného. A my budeme mít další šanci, ale jak říkám, v tenhle ten okamžik my už nemáme ten flanking, takže my si ho budeme muset nadjet, což nás bude stát nějakou akci, můžeme zapadnout do bláta a tak dále a tak dále. Prostě jako není to, teď už prostě to okno jsme propásli. Každopádně pojďme se podívat na událost na konci kola. uděli jsme sedm, což je velmi pravděpodobně no event, takže tam je to v pohodě, tam se nic neděje a tady ten kouř uh, už dokouřil, takže ten už tam není. Nicméně, jak říkám, tenhle stíhač mě fakt netrápí. Myslím si, že uh, toho si můžu nechat až úplně na konec já se musím zbavit toho Tigra, ale v tento okamžik už přicházím o tu výhodu toho nadětí, takže já si ho budu muset znova nadět. A to je špatně, to je špatně, takže musím použít akci posun na flank, takže veškeré potom moje střely, které tam budou, které jsou proti tomuhle cíli, tak se budou počítat jako flank, což znamená, že ho mám nadjetýho a budu mu střílet dozadu. a všichni ostatní, který tam jsou, tak e, vlastně na mě dostanou to samé. Jo? Protože já, se, já si jednoho nadjedu, ale všechny ostatní e, budou na mě střílet vlastně úplně stejně. Takže je to moje šance zničit Tigra, ale zároveň se trochu odhaluji těm ostatním. Ale jak jsem říkal, protože tady tohle není kdo ví, jak velká palebná síla, asi bych to neudělal v momentu, kdyby tam bylo víc třeba různých tanků. Jo? Těžky to, jako si myslím, že by byl manévr, který by mohl být velmi problematický. Ale protože tam nejsou, tak já si to můžu dovolit a můžu si ho teda nadjet. A koukám, jestli se budu muset hodit na za, zapadnutí do bláta. Ještě se tady podívám. Tatata ta ta. nepíšou to tady. Je to trošku divný, ale nepíšou. Tak ještě se můžu podívat do pravidel, samozřejmě. Nevím, jestli chci zdržovat hru, ale a v rychlosti to tady můžu zkontrolovat, abych to nehrál úplně blbě. Tak tady že se zajede, jasně, a všechno budu mít. Flank. Takže to jsme si říkali. A. Mm -hmm. No, nepíšou. Takže si neházím na zapadnutí, alespoň to tady není. Takže jsme si naděli prvním příkazem, no a druhým budeme teda střílet uh, tady upsík psík AP, nabijeme další a další už nemáme, mimochodem, jo to je taková jako malý problémek další už nemáme, takže to je velký problém pro nás ale pojďme uh, se ho zbavit, třeba nám to, nám to klapne potřebujeme šestku na dvou kostkách hodit šest a méně no, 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 tak to je k prdu. Tak jo, takže to nezafungovalo, takže to jsme vystřelili. No, teď co s tím, že jo, no, teď už tam můžu nabít maximálně tady, no to nedává žádný smysl. E, tam nebudu střílet explozivníma střelama, které jsou k ničemu, no, musím to nechat a pak budu potřebovat akce na to, abych vůbec to tady nabil. Jo, to je prostě špatně všechno. No, on si vystřelí na mě zpátky, to možná se vyřeší docela rychle. Uh, a ano, uh, protože pětka mu zcela jednoznačně stačí. Uh, on má plus jedna za, uh, za déšť, což je šestka, což mu stačí na to, aby mě zasáhl. On má penetraci 8, podíváme se, kam mě to trefilo. Uh, šestka, to, to je ještě jako docela blbý. <laughs> Uh, tak, šestka. Šestka, šestka je trup. Tak, a trup. Já mám pětku, uh, on střílí osmičkou penetrací, já mám panceřování na pěce, což znamená, že uh, tady je takováhle tabulčička, ta je rozdělená na tři části a v podstatě to říká, pokud střílí dvojcentimetrové dělo, což máme mimochodem tady tenhle ten stíhač, a nebo je penetrace menší než pancéřování, použijte tuhle tabulku. A jak vidíte, většinou je tam napsáno neefektivní. Takže vás to velmi pravděpodobně nepenetruje. Jedině kdyby jste hodili dvanáctku, tak tam je DE, což znamená Destroyed, zničený tank. Pokud máte penetraci stejnou jako pancéřování, tak použijete prostředek. A tam je také spousta inefektivů, ale pak je tady nějaká imobilizace a pak je tady zničený tank. Nicméně náš případ je, protože ten Tiger je prostě strašná svině, že má penetraci, což je to červené číslo, větší než je naše panceřování, což je pětka, protože nás trefil do uh, trupu. Takže má větší penetraci, my chodíme, on by ji měl vždycky větší, protože prostě má dělo jako kráva. A my si hodíme dvěma kostkama a museli bychom hodit dvojku, což znamená jedna a jedna, aby to bylo inefektiv, Trojka znamená imobilizace, což znamená, že nás vlastně zablokuje na tom místě, a cokoliv dalšího je, že nám zničil celý tank. Takže uh, pojďme, hop. 11krása uh, DE, což znamená, náš tank vybouchl. Z druhé strany je to samý, OK. <laughs> Ale vybouh. No, takže jsme zničení. Co se děje, když jsme zničení? To neznamená, že jsme prohráli hru. Byť se to za chvíli může ještě stát. Takže pojďme tady do krásné tabulky zkontrolování, zdali náš tank vybuchl, anebo zdali hoří. To je jako velmi důležité. Takže nejdříve si hodíme tady na té první části, kde vidíme zase, když hodíme málo, což znamená 2 až 7, nic se nestalo. Když hodíme 8 až 11, tak náš tank hoří, a pokud hodíme 12, tak explodoval, což znamená, všichni jsou mrtví. Takže hodíme si a Op, 8. Hořím, krásně. tam. Kdybych dostal aspoň minus 1 za ten pitomej déšť, ale ne, nedostanu. Tak, takže hořím. To je špatně. Protože pokud hoříte, tak vy si samozřejmě, i kdybyste nehořeli, tak si ještě musíte hodit na opuštění tanku, což je tady ta část. Prostě oni skáčou z toho tanku a snaží se utíkat. Pokud ten tank hoří, tak samozřejmě to máte výrazně horší, a konkrétně o plus 2 hodu. Navíc můj nabíječ, který je tady, tak je v tanku, který nemá u něj poklop. Některé tanky ten poklop mají, ale ta M4 ten poklop nemá, což znamená, on, aby z toho tanku utekl, tak se nejdřív musí proplazit tím tankem a potom vylézt poklopem, který je o něco dále. On prostě nemá svůj vlastní poklop. Takže, aby z toho utek, tak on musí hodit ještě plus 2 k, té, k hodu té kostky si přičíst. Takže on má plus dva za oheň a plus dva za to, že se musí proplazit tankem. A cokoliv, co je 10 a více, tak ho zabí. No pojďme to zjistit, ten loader mě zajímá, že podle mě nemá moc velkou šanci to uh, přežít, ale šestka je dobrá, jo? Šestka je dobrá, protože uh, to je nízké číslo, nicméně, jak jsem říkal, je to plus, č... ne, to je pětka. Tyjo, tak to těsně, tak to si myslím, že mu to okouřilo paty. Uh, protože 5 plus 4 je 9, a to je poslední uh, kolonka out, že se mu podařilo z toho tanku vyskočit a utéct. Ještě pořád může být zraněný, a ještě pořád může furt umřít, ještě pořád může mít nějaké vnitřní krvácení, na které ještě pořád umře, ale minimálně t -t jako neuhořel, jo. A tadyhle je tabulka právě na zjištění uh, zranění, a on, když utíká, tak ještě hodil pětku a má lehké zranění. jo? Light wound, lehké zranění, tadyhle loader. Můžu mu tady dát krásný žetonek, aby to bylo hezké. Budu jich asi potřebovat víc. Tady má samý Sirius, Sirius, ale někde tady lehký bude. Tak, tak ten má lehké zranění. No, my bychom měli hlavně zjistit, jak je na tom ale náš velitel. Protože pokud ten velitel po tom zásahu umřel, tak celá hra končí. Jakože celá kampaň prostě končí. Takže tam jako už by nebylo co dál hrát. Takže pojďme zjistit, jestli ten velitel to přežije. A my víme, že tank hoří, on musí opustit, má svůj vlastní výlez, takže má prostě jenom plus 2 hodů. 7, 8, 9, to je zase poslední položka na to, aby se dostal ven. Kdyby padlo o jedna víc, tak uhořel. Nicméně neuhořel, možná mu to opálilo prýmky, a teď běží po tom bojišti a hodil šestku. Šestka je zase lehké zranění, to jako není velký problém, a to se prostě na tom bojišti děje, takže lehké zranění. A je to dobrý, dostaneme se do další bitvy. Tude jsme prohráli, ale dostaneme se do další bitvy a kampaň může pokračovat, takže ještě si možná třeba jednu misi zahrajeme. Uh, ale měli bychom takhle pokročit dále u všech těch našich, uh, u celé naší posádky. Takže pojďme se podívat na drivera v rychlosti. Uh, hodil 6, 7, 8, takže dostal se z tanku a hodil 9, což znamená těžké zranění. Takže driver je těžce zraněný. Jeho asistent hodil, teď házím samý nízký, ty 5, 6, 7, to se dostal uh, z tanku a pětka je lehké zranění, takže dostane lehké zranění, koho jsme nevyřešili, tak je střelec. No, to jsem viděl šestku, tak jsem si říkal, že a ona si uhoří stejně. Sedm, osm, devět a ne, to se furt dostal. Na devítku to je ta poslední, poslední, co se dostal a sedm jsem hodil, je lehké zranění, takže to vypadá No, ne, serious? Ani ne kill in action, třebuji to zranění, nějaký tady ještě najdu, tak, takže to vypadá takhle. Každopádně, přátelé, podíváme se tady a, do naší tabulčičky. A, poslední, success nebo a, selhání, tak tohle je selhání, takže napíšeme fail. Tudle my si jsme prohráli, byli jsme schopní, zabít jenom jeden transportní, jedno transportní vozidlo, a Wehrmacht, který na něm měl, ale ten Tiger nás potom sestřelil a máme fail. Což není jako zas tak velký problém, jak si možná myslíte. Jako problém by byl v momentu, kdyby ten můj velitel umřel. Ale on neumřel, takže ta hra normálně pokračuje dále a dál bude psát svůj příběh. My jsme se mohli podívat, jak je na tom náš driver protože ten získal těžké zranění a tady je dokonce i tabulčička, která vám řekne, co se mu stalo. Takže se můžeme podívat tady. hází se zase dvěma kostkami. Deset. A proděravila mu kulka paži a bude pryč tři mise. Takže my si tady do notes poznamenáme, že tři mise nemáme našeho drivera. 1, dva, tři a tadyhle se nám vrátí driver, takže si to tady takhle dám jako poznámku, abych věděl, že ho dostanu zpátky. Já teda o něj kdo ví jak nestojím, protože on nemá žádné zkušenosti, takže kdyby jako byl třeba i jako mrtvej, tak by mě to úplně jako dramaticky nevadilo. Důležité ale je, že se mi vrátí. Kdyby už měl nějaké uh, skily, kdyby měl nějaké žetonky a byl válkou ostřílený, zkušený, no tak samozřejmě bych chtěl, aby se mi vrátil. A to, že třeba na tři mise bude pryč a že tři mise ho nebudu moc použít, tak by bylo problematické, ale on jako ve skutečnosti nic neumí, takže, takže to není, není zas tak velký problém. Každopádně pojďme si to resetnout a dáme ještě jednu misi. Já myslím, že bychom mohli, zatím hraju hodinku, tak ještě jednu bychom mohli dát. Uvidíme, jestli se mi podaří. Já si udělám setup, udělám si ho stejně jako předtím, takhle si to tady dám. Co se týče tady těch lehkých zranění, lehký zranění ve válce nic moc neznamená. Z toho se prostě hned vylížete a v podstatě se to jako nepočítá. Takže to je v pohodě, jsme v podstatě hnedka schopni jít zpátky do bitvy. Tadyhle si dám tohle, tady seberu tyhle ty žetonky, zatím se je hodím takhle stranou, ať to nemusím rezetovat tak složitě. A důležité teďka je, že se stane ještě pár věcí před tím, než budeme pokračovat v další bitvě. A jednak tady máme to, že dostaneme náhradu za našeho drivera, který teďka leží někde na ošetřovně, protože dostal kulku do paže. Takže si musíme normálně naházet ve Fort Knoxu dalšího drivera. Takže já si tady vemu Tudle tabulčičku hodím si dvakrát na mod. Dobře, 12, to je fajn. A ještě jednou. 6, 7, 8, což je taky v pohodě. Házeli jsme tady na ježdění v madu. A vlastně ani jednou nezapadl do bláta. Což znamená, že můj náhradní driver, kterého jsem teďka dostal, tak má žetonek i4terrain. Takže já bych klidně mu mohl tu schopnost koupit. Ale já to neudělám, protože já tady tohohle drivera bez tak budu mít, toho řidiče, jenom na tři mise. Po třech misích on odejde a vrátí se mi ten původní, což byl Nýmant. <laughs> Takže tohle trošku lepšího řidiče teďka mám na tři mise a pak se so stejně musím vzdát, protože mi zpátky přijde z nemocnice ten můj původní driver. A byl tady dotaz od Petra, kolik je tam a uh, misí. Tak, hle uh, těch misí, uh, ono o to za stolik nejde. Ta mise uh, je buď assault, atak, uh, movement to contact, uh, defense, anebo refit. Refit je v podstatě, že jenom vynecháš misi, takže to jako není úplně reálná mise. Takže toho za stolik není, ale tohle jsou v podstatě jenom jakoby podmínky bitvy. Ono jako mnohem důležitější je proti čemu stojíš, jaký je počasí a tak dále. Prostě souhrn těch proměných. Jo? To, jestli hraješ pořád dokola movementu kontakt, vlastně ničemu třeba nevadí. Jo? Kdyby opravdu hrál pořád jenom tohle, tak to zrovna jako není problematický. Jo? To je fakt jenom nastavení toho, jak se chovají ty nepřátelé, jakým způsobem se k tobě blíží, jestli se vystaví třeba právě té střele z boku a tak dále. Jo? To je prostě dacit. Nicméně, protože válka je strašně zábavná věc, tak vždycky, když skončíte bitvu, tak nastanou ještě dvě věci. Kdybyste vyhráli, tak se můžete projít po bojišti a můžete získat nějaké trofeje. Můžete najít třeba dalekohled, nůž mladého Hitlera, to je nějak vyložené označení nože, Můžete si vzít pistoli, nacistickou vlajku a tak dále. Jo? Takže máte nějaké věci. Za ty, ty věci pak můžete mezi bitvami prodávat a získat za to třeba extra dělostřelecké odstřelování, možnost odstranit zaseknutou zbraň, respektive ji vyčistit. Můžete získat chlást, za který získáte více akcí. Během kola můžete získat speciální munici a tak dále. My nemáme možnost se potom bojišti projít a získat nějaké trofeje, protože jsme to prohráli, takže my jsme museli utít se staženými kalhotami a s proděravěnou pažit, aspoň co se týče našeho řidiče. Ale i tak uh, řešíme uh, medaile, protože ve válce se prostě medaile dávají. Takže první medaile, kterou dostaneme, kterou bychom dostali tak jako tak, tak je tahle, uh, která se dá sem. A to je medaile za to, že jsme se zúčastnili bitvy. To je prostě jako automaticky, ale nic nedělá. No, to jenom taková jako dekorace, takhle si ji můžeme připnout na hruď a dacit. Ale je tady medaile, myslím, že se jmenuje purpurové srdce, ale já si to musím ověřit. A purpurové srdce dostanete, pokud jste zranění a pak nastoupíte zpátky do bitvy. Tak ano, pokud byl zraněný, tak dostaneme. A zároveň nám to dá už jednu prestiž, což je super. A, ale nedostaneme žádnou jinou medaili. Kdyby jsme třeba zničili dva cíle, a tím se myslí tanky třeba, tak už dostaneme nějakou další medaili a tak dále. Ale na to jsme se neklasifikovali, ale dostali jsme purpurové srdce. Takže já si tady najdu purpurové srdce, které tady někde bude. Tak, tohle jsou dvě purpurová srdce, tři, tak to tam ještě nejsem. A tadyhle mám jedno purpurové srdce. Tak, těch medailí můžete mít víc. Když se vám to stane znova, dostanete prostě další purpurové srdce a, a budete mít víc purpurových srdcí, což se vždycky hodí. Důležité je, že s každou medailí, výjimat teda to je úplně první za to, že jste se zúčastnili bitvy, tak dostáváte prestiž. Prestiž se dává sem ve formě e, žetonku. A značí to, že máte o jedna větší prestiž v rámci vaší formace. Prestiž je důležitá proto, že s ní dostanete i body prestiže, vždycky to jde ruku v ruce, což znamená, že dostanete jeden bod prestiže, tak ho dostanete sem, a zároveň dostanete i vyšší prestiž level. Prestiž level vám nikdy neklesá. Ale za prestiž jako takovou, za body prestiže si kupujete třeba nové tanky. Protože když je váš tank zničen, což je náš případ, tak vy můžete si za jeden bod prestiže koupit nový tank, ale musíte splňovat to kvalifikaci, což znamená třeba, tento tank chce dva body prestiže. My máme, uh, respektive uh, prestiž level 2. My máme prestiž level 1. Takže byť bych si ho mohl koupit za jeden bod prestiže, tak stále ho nemůžu operovat, protože on vyžaduje prestiž 2. Takže my budeme pořád tady v té M4, aspoň to nemusím tady celý předělávat. A znovu usednout do toho samého tanku vás nestojí nic, což znamená, že tady ten jeden bod prestiže mi zůstane a budu ho moct utratit třeba někdy příště, až třeba budu mít více prestiž levelu, abych mohl operovat tanky, které jsou a, a na vyšší úrovni. Takže jo, takže to máme všechno hotové, máme všechno resetaplý, všechno připravený, získali jsme medaile, prestiž, experience points, za ty kupujete potom tady tyto žetony, které vám umožňují mít lepší posádku, jak jsem říkal, ty, vy si tu posádku neustále vylepšujete, získává nové schopnosti, nové dovednosti a tak dále, ale potřebujete na to víc tady těch experience uh, bodů, za ten jeden si toho moc koupit nemůžete, uh, Byť ano, tady jsou i nějaké slevy, takže možná by i to tak šlo. Nicméně já se na to ještě vybodnu. A důležité je, že tady tyto experience body získáváte vždycky jeden za tři úspěšné mise. Respektive neúspěšné, ale za tři prodělané. Což znamená, i když budete hrát tak, jako zatím hraju já, což znamená, že neustále prostě všechno, <laughs> všechno poděláte, kamkoliv se dostanete, tak stále ještě nabíráte tu zkušenost a můžete si za to kupovat dovednosti a můžete pak na tom být lépe a lépe a lépe. Jdeme do další mise. V rychlosti ještě jednu, jednu zvládnem. Říkal jsem, že bych chtěl hrát dvě až tři. Nechme to na těch dvou. Ještě jednu misi si dáme. Takže, co to bude za misi? Tady tabulčička, pojďme se na to podívat. Hodil jsem 9, 9 movementu kontakt, takže úplně to samý, krásně jsem se trefil. Nad tím je atak, pod tím je taky atak, defense, nic z toho neuvidíte, uvidíte znova movementu kontakt. <laughs> ale jak říkám, ono se jako nějak dramaticky neliší. Když třeba hrajete kontakt, tak to znamená, že ten soupeř na vás střílí první a potom je ještě možnost toho, že na vás zautočí po té, co vy ukončíte ten útok, tak on může mít ještě kontraútok a tak dále, ale jako není to o tolik složitější nebo neliší se to v tak velké množství detailů. Takže máme další movementu kontakt, pojďme si zkontrolovat počasí. 678, počasí je clear, což znamená, že se nám vyčasilo, máme hezky, nic nám nebude bránit ve střelbě. A co se týče terénu, tak jsme 678. Já se házím jenom jednou kostkou, pardon, takže si to přehodím. Jedna bokáž, bokáž je blbá. Tak, e Bokáš je blbá, protože budeme začínat na close range. Což znamená, pokud se tam objeví nějaká pěchota, tak my budeme spot muset spotřebovat minimálně jednu akci na to, aby jsme zacouvali. Což není moc dobré, ale zdali se tam pěchota objeví, to zjistíme hned v zápětí. Chodili jsme čtyři a čtyři je dvě pěchoty, no takže se objeví, takže budeme muset couvat. Ale dvě pěchoty jsou dobrý s něma bychom si měli být schopni poradit. Hodil jsem čtyřku, což je Wehrmacht. Takže dva Wehrmachty jsou na čtyřce, takže tady a na šestce, takže tady. A teďka si ještě hodím, pokud jedna, dva, tak by byly, tak by nebyly takzvaně zakopaný, neboli dig in, ale já jsem nehodil jedna a dva, takže obě dvě tyhle ty pěchoty budou zakopaný. Což znamená, že jsou prostě v nějakém příkopu a, a hůř se na ně střílí o jedna, to je vlastně celý. Jo, takže jsou tady takhle. A, důležité je, že tím, že my začínáme právě tady na tom close range a máme terén bokáž, který také zrovna jako není příjemný, co se týče třeba střelby z kulometů, tak a, oni by na nás mohli střílet zpátky a protože mají a, čtyřkovou čtyřkovou morálku, ta se vždycky podhazuje. Vy si hodíte kostkou, když vám padne třeba dvojka, jako mě, tak jste podhodili tu morálku a v ten okamžik oni na vás budou střílet Panzerfaustem. Panzerfaust je strašná svině, která vám ten tank úplně v klidu, uh, úplně v klidu sešrotuje. Takže to jako nechcete. Ale oni ten Panzerfaust použijou jenom, když jsou tady právě na tom close range. A tohle se vám může stát, i pokud byste hráli třeba právě tu misi Atak že byste nehráli movementu kontakt, ale hráli byste a tak v ten okamžik můžete mít stejné nastavení, což znamená, že začínáte blízko a ještě máte ten bokáž, což znamená, že oni vlastně jsou tady takhle blízko u vás. A tím, že hrajete attack, tak oni mají první aktivaci. No a pokud by hodili jedničku, což znamená, že by vás uviděli a zašli na vás střílet, pak podhodili morálku a úplně v klidu vám můžou ten tak tank zničit. Ještě než vy se dostanete do hry. To je to, jak jsem říkal, že ta hra se dá v podstatě prohrát setupem. Byť není to úplně pravda, není to setupem. Je to prostě jako prvním kolem, ještě před tím, než vy něco uděláte. Tak je to vlastně možné. My máme štěstí v tom, že přestože tady máme neštěstí tady v té kombinaci, což znamená pěchoty a terénu pokáž, tak ale máme štěstí v tom, jakou my si hrajeme, což je movementu kontakt, což nám umožní hrát vlastně před tou pěchotou, což je dobře. Takže my vlastně v tenhle ten okamžik jsme schopní zacouvat do zádu a e, zdálit se od nich, aby nemohli použít panzerfausty. Nicméně já nejdřív vystřelím ten bílej e, fosfor a nabiju si tam, e, tentokrát nebudu používat protipancéřové střely, protože tady nedává smysl, abych je používal, takže místo toho použiju tady e, výbušnou munici, e, high explosive, protože ta je jediná jako účinná právě proti pěchotě. I když samozřejmě já můžu střílet i kulometama, možná si to ukážem, funguje to, hodíte na jiné tabulce, ale jinak jako mechanicky je to v podstatě to samé. A myslím, že si to, že si to možná ukážem, uvidíme. Každopádně já vystřelím tady tohle, což bude znamenat, že si tady zase někde najdu Tonek kouře, který jsem si někam skoval. tady si ho takhle můžu připravit vystřelím teda, protože mi kanon míří sem, tak vystřelen tady na tyhle a pokusím se je od tam smazat. Kdyby se mi to povedlo, už takhle jako první střelou, tak je strašně super to, že v podstatě celá tato bitva rovnou končí. A možná bychom si mohli ukázat potom teda ještě, ještě jako jednu, protože uh, jakmile je tam jenom jedna pěchota, tak ona se vzdá, ona uteče. No, pojďme si vystřelit. Tadyhle je ta tabulka, kterou jsem hledal. Ak je to v obou strany, tak je to trošku horší. Takže a zkusíme si nejdřív vystřelit. A tady je zase napsaný, že pokud bílým fosforem zasáhneme, a kdyby to bylo dělo nebo to byl vozidlo, tak je vždycky zničený. Pokud jsme minuli, tak by to dostalo aspoň sapres. A co se týče pěchoty, tak potřebujeme tady tenhle ten odstaveček, který říká, že pokud střílíme high explosive anebo bílým fosforem, což znamená tedy výbušné střely, kterou jsme si tam nabili, nebo fosforem, který jsme teď vystřelili, a zasáhneme pěchotu, tak způsobíme uh, jeden step dolů. Ta pěchota vždycky potřebuje dva zásahy na to, aby zmizela. A zároveň dostane Suppress, což znamená, že zaleze do těch příkopů, což si ukáže. No, ale aby jsme je hitli, házíme na close range, 2 až 7, je to tam. Tak, uh, hodil jsem šestku, což znamená, že je tam hit, což znamená, že přestože oni jsou duck in, uh, což znamená, že jsou zakopaný, to by uh, se jim zvýhodnilo, kdyby se střílelo kulomety. Jo? ale tady v tenhle ten okamžik, oni jsou jenom takhle, duck in a samozřejmě padnul tady ten kouř. Jo? Takže takhle a zároveň dostávají žetonek potlačení neboli saprese. No, teď co s tím? Mohl bych zkusit vystřelit znova, ale problém je v tom, že když to nezafunguje, navíc já jsem tu oblast tady zakouřil, takže samozřejmě ten kouř je problematický i pro mě, a protože i já přes něj nemůžu samozřejmě střílet, nebo respektive můžu, ale to prostě plus dva godu, což když potřebujete hodit sedm a méně, tak jako plus 2 vám z toho najednou dělá pět a méně, a to už jako se statisticky hází blbě. No, já udělám to, že budu couvat, jo? což znamená tím druhým příkazem pojedu dozadu, je to pro mě určitě strategické rozhodnutí, aby ten Wehrmacht na mě nemohl střílet zpátky Panzerfaustama. To je prostě jako něco, co nechci, takže já radši ujedu dozadu. Tím, že máme počasí clear, tak jenom kdybych hodil čistou dvojku, tak se mi poškodí pásy a budu imobilizovaný. Ale cokoliv jiného, jako například 7, je úplně v pohodě, nemám s tím žádný problém, takže jsem si zvětšil tu vzdálenost a jsem tady Takhle připravený. Mám nabito, jsem v klidu, zvětšil jsem si vzdálenost a máme konec kola. Hodíme si na událost. Událost je čtyři, to už nějaká událost bude. Takže uvidíme, co to je. Čtyři. Tak, zautočí na mě dělostřelectvo. No, to je špatně. Tak, euh, <laughs> takže můj tank dostane na. MGHE tabulce, to je tady ta hlenta, minus jedna na uh, dělostřelectvu, pokud by útočili minomety, a pokud útočí dělostřelectvo, tak je to minus tři. Dobře, to je jako hodně velký bonus. A to je v podstatě všechno. A počasí by se nepočítalo. No tak to z toho jako nemám úplně radost. Tak jo. Machine gun, AT tank. Teď ještě sleduju, v jakém sloupci si mám hodit. A tak on. No, je tady. Ale jo. Mm. No, to nebude tak zlý, protože se hází tady na tomhle tom sloupci. která je to minus 3, takže asi mě zašlapou, asi budu muset zavřít poklopy kvůli tomuhle. Jo, ale můžu být imobilizovaný, pokud dostanu B. No, tak uvidíme. Tak, dvěma kostkama, ajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajajaj ja! Tak to je špatný. Tak já mám minus 3, takže to je dvojka. Dvojka je právě to B, a což je špatný výsledek. Já musím vlastně všechny dát do poklopu. A může se stát, musím si hodit na B7. U všech, který, no, jasně, no, který koukali ven, tak se něco může stát. No, jako zas tak dobrý výsledek to není. Tak. Driver. Zasáhla mě dělostřelecká palba, driver koukal ven a teďka je otázka, jestli to schytal. Takže snaží se skovat dolů, snaží se prostě dostat dovnitř a hodí si dvěma kostkami a padlo mu čtyři, což znamená, že má lehké zranění. Jinými slovy, je stále schopen operovat, ale není mu z toho úplně moc dobře. Asistent Driver se snaží také skovat do tanku před dělostřeleckou palbou. Hodil 9 a ten je těžce zranění. Tak, takže na něj si budeme házet, jestli umře nebo neumře. Asistent Drivera zas až tolik nepotřebuje, takže ten, když nám umře, tak se jako za tolik neděje. Tak, loader ten je standardně skovaný, takže toho se to netýká ale náš komandr byl taky na tanku. Tady vidíte, jak jako může dávat smysl mít ty lidi pod těmi poklopy. Kdybych je měl pod poklopy, tak mě tady dělostřelecký, tak mě tento dělostřelecký útok takhle nezasáhne. No, hodil jsem 8, což je pořád lehké zranění. Mm -hmm. A, jsem to ještě hrál, tady jsem to hrál trošku špatně. Asi. Takový je zvláštní tady textíček, ještě se možná mělo hodit. Hodit někde jinde. Ale to je jedno. Tak, to, to byla asi jenom taková drobnost. tady totiž je ještě, že a, oni si hází jenom pokud a, bych měl, když mám B, což jsem měl na té předchozí tabulce, což je tady, tak ještě tady a, to zranění nastává jenom pokud hodíte jedničku nebo dvojku. No, tak to ještě můžeme v rychlosti projít. Takže tady jednička, dvojka, ne, takže tam jsem zraněný nebyl. Assistant driver, šestka, takže tam jsem taky nebyl. A můj commander, ten byl, takže ten má, ten má, lehké zranění. Takže tam, tam to klaplo. Tak. Takže takhle si to malinka to opravíme. S lehkým zraněním si myslím, že se mi nic moc neděje, akorát možná mám nějaký postih k něčemu. Jinak si myslím, že jsem schopen standardně fungovat. Tak. Jenom těžké zranění, tam bych si musel každé kolo házet, jestli přežije nebo nepřežije a dávalo by vlastně smysl, se odtama stáhnout a, a utéct. Jo, mám jenom jeden komand za kolo, ne dvě. Mhm. Jo. Takže když mám zraněného velitele, tak uh, už mám jenom jeden příkaz za kolo. A navíc teda musel zalézt do tanku. Tak ještě koukám tady do komentářů, se tady trošku rozjelo, já jsem se nechal unést hrou. Tak tady řešíte hodně nějaké reálie. Tak a forky, samozřejmě, forky řešte. No, přátelé, tohle byla událost na konci kola, která mě moc nepotěšila. Oh, co si jako budem. A... Házel jsem si na ně? Myslím, že asi ani ne, ale ono je to jedno, protože tady ty ty přes ten kouř jako nic neudělají a ta, tamhle ty nejsou stejně aktivovaný. Tak. Jo, tady ta, ty. Oni by házeli, já si to můžeme jako ukázat, jo. Oni by házeli uh, vlastně tady na té tabulce, ale právě proti tanku, tak by házeli tady vlastně na té poslední, poslední tabulce, ale protože mají plus dva k hodu a navíc jsou zapresnutý a navíc ještě spůlený, tak tam jako není šance, že by uh, něco nastalo. Tak uh, pojďme, pojďme dále. Uh, v tenhle ten okamžik se dostáváme zpátky na začátek, což znamená tady ten kouř už nám trochu vyprchal, dostal se níž a já se dostávám na řadu, ale mám už jenom jednu akci, protože mám zraněného velitele, No. Jo, a sapre se pak odebírá. Tak. No, tak co s tím, Peťo? No, my bychom se fakt potřebovali zbavit tamhle toho Wehrmachtu, no. Tady dohodle, protože to by vyřešilo v podstatě všechno. Je tam sice ten kouř, což je špatně, ale já to tam zkusím i přesto řápnout. Uvidíme, třeba se mi podaří to prostě sejmout a no sedmičkou asi těžko, protože mám jedna za kouř, to je 8 a to mi nestačí, no to mi nestačí, takže vybít, nabít. Bohužel, možná by dávalo smysl zaútočit spíš kulomety, no, protože mě by stačilo No, je to podobný, no. Musel bych hodit šestku. Tak to je stejný, jako když budu střílet hlavním dělem. Tak to můžu zatím střílet těma výbušnejma. A jsem říkal, že bych vám ukázal i ty kulomety, ale je to prostě hot na jiné tabulce. Jo? Není, není, to tak, tak dramatické. Tak zpátky samozřejmě střílí ten Wehrmacht, ale jak říkám, on v podstatě nemá šanci nic udělat. A tady tenhle ten Wehrmacht, ten ani není, Aktivní teď už je, protože hodil jedničku, takže i on si na mě vystřelí. A hodil sedmičku, ale to tady na té tabulce nic není, takže tam nejsou schopni těma pistolkama nic ustřílet. Tak, poslední událost, nebo událost na konci kola. Sedmička, no event, nic se neděje. Kdyby to tak bylo minulé kolo, teď tady hrajou jenom s jednou akcí. Že fakt protivný. Každopádně tady tenhle kouř zmizel a já se můžu pokusit je prostě rozstřílet, no, jako co jiného zbývá mi. 4, e, to vypadá nadějně. Tak 4, pojďme se tady na to podívat. E, Previews target se počítá, takže to jsou 3. Kouř už tam žádný není, neprší, e, mám ho pod poklopem, takže to zpátky čtyři, ale to je všechno a to je furt hit. A protože jsme je zasáhli, tak dostanou další step dolů a dostali by další suppress a další step dolů znamená, že jsou, že jsou pryč, takže jsou zničený. Tak, v tenhle ten okamžik ještě by dojeli tamhle ten druhý Wehrmacht, tomu by se akorát zasekly zbraně, by dostal stopáž. A, a my se dostáváme na konec a já se jenom podívám, jestli událost je před koncem. Je, takže ještě bych měl projet jednu událost. Takže si hodím 10. Teď by se ještě mohlo stát, že dostanou jako reinforcementy, Takže by se ještě mohlo stát, že mi tam zpátky naskáčou nějaký ty. Ale místo toho by přišel jeden německý, dobře, jeden německý minometný útok. Co se týče minometného útoku, tak je to vlastně zase zpátky hod tady na té tabulce, kterou jsme si už ukazovali, ale už ne s modifikátorem minus 2 nebo minus 3, ale jenom modifikátorem minus 1, což by znamenalo 4, což bych dostal znova B, ale já je mám všechny pod poklopem, takže už by se mě to teď netýkalo. Takže tak. Protože jsou všichni skovaný pod poklopy a jsou bezpečí. No a jsme na konci, je tady poslední pěchota. ty zdrhnou, utečou. Takže my jsme vyhráli, máme success. První success. Juhu, juhu. Tak, hele, já jsem si tady nevyplnil tabulku. No, každopádně dostal bych tady success. A už by mě chyběla jenom jedna mise k tomu, abych získal uh, bod zkušenosti, mohl bych si za to něco nakupovat. Teďka by se mi znova zvedla prestiž, protože jsem zraněný a za to bych dostal další purpurové srdce. Takže bych měl dvě purpurové srdce. By bylo tady, dostal bych tady dvojčičku, prestiž by se mi zvedla na dvojku, zároveň se můžu projít po bojišti a najít si tam nějakou hezkou trofej. A to je tady. Pojďme zjistit, to mě ještě zajímá. Tak, hodím dvěma kostkama, hodil jsem osmičku a našel jsem plechovku s lunchmeatem. To je jedna z nejhorších věcí, kterou můžete najít. A plechovka s lunchmeatem, tak si ji tady můžu dát, semhle, tak. A mám plechovku s lunchmeatem plechovka s lunchmítem, když se podíváme na druhou stranu, tak je tam jeden bodíček, což znamená, že já to můžu za jeden bod prodat a můžu si za to na začátku Bitvy nakoupit, jak jsem říkal, nějaké jiné věci, jakože třeba extra odstřelování, sadu na čištění zbraní, aby se vám nezasekávaly a tak dále. Ale jako nejnižší cena je dva, jo? takže za jednu plechovku si nic nekoupím. Musel bych najít ještě jednu plechovku. No, abych našel další plechovku, tak bych musel jít do další bitvy. Důležité je, že už mám Prestige 2 takže už bych si mohl dovolit lepší tank, například tady právě tu M4 jedničku 76, která má větší palebnou sílu, už dokáže uh, třeba střílet kouř na svoji vlastní pozici a tak dále. To bych moc chtěl, to je moc pěkný tank. Uh, mohl bych si pořídit tady tehle ten, uh, ten jako není zas až o tolik lepší, uh, takže já bych určitě chtěl tady tehle A mohl bych si ho pořídit. Ale pokud nemáte zničený tank, tak by vás to stálo dva body prestiže. Normálně vás to stojí jenom jeden, když máte zničený tank. Takže já bych asi velmi pravděpodobně ještě chvíli hrál tady s tou M4, dokud mi ho někdo nezničí a pak by jsem si koupil buď tady tohle, anebo už třeba něco lepšího. Možná, že by uh, už se dala pořídit tato záležitost, kde Tady už jsou střely s kompozitním jádrem, které zase střílí výrazně jinak. A tak dále, a tak dále, a tak dále. A v určitý okamžik, když hrajete, tak můžou nastat nějaké historické události. V nějaký okamžik si můžete hodit na povýšení, takhle máte promote, takže se můžete povýšit, což by znamenalo, že si otočíte tohle na druhou stranu. Tam jsou zase trošku jako jiné věci a snažíte se prostě dožít konce války. Já mám za sebou dvě bitvy, jako myslím teďka takhle, já už jsem tohle to hrál dvakrát, tu kampaň, tohle je vlastně moje třetí start kampaně už a je to samozřejmě velmi vrtkavé, Vzdali se dožijete konce bitvy nebo nedožijete, to je samozřejmě velká neznámá a nám se tady podařilo přežít dvě bitvy, utržit nějaká ta drobná zranění, ale vy je tak trochu chcete, že za to dostáváte ta purpurová srdce, což vám zvyšuje prestiž a pak máte možnost si koupit vlastně lepší tanky a tak dále, takže ono to jako není něco, co byste nechtěli, tak jako, jako do značné míry chcete. A to, že nějakou misi nedáte a že vám ten tank vybouchne, to je jako dost normální, jo? jako tady v té hře, to opravdu není o tom, že byste měli jeden tank a byl s váma pořád, jo? Jako ten tank vám prostě bouchá někdy prostě schoří, někdy exploduje. Taková byla válka. Důležitý je, aby se z toho tanku dostali, i kdybyste pak měli strávit nějaký čas v nemocnici, tak to pro vás vlastně znamená, že minete nějaké, nějaké mise. Vy si tam vyškrtáte třeba 8 misí a tak dále a pokračujete třeba v jiném datu, což znamená, že už zase se tam dostávají jiní nepřátelé, pokročilejší, jsou, že ty tabulky jsou podle data, jo? takže zase se mění i možnost nějakého počasí, terénu a tak dále, ta kampaň se vyvíjí, aby reflektovala nějaké historické rámce. Tak jo, přátelé. Kouknu jenom takhle v rychlosti do komentářů. A co je nejlepší US tank, nebo tady byl, jestli dostane purpurové srdce, když ho zraní, ne když zůstane zraněný. No, když v té bitvě dostane zranění, tak dostane purpurové srdce. A jinak, jaký je nejlepší tank, se můžeme podívat. Tak to se asi dá velmi jednoduše zjistit. A tady na ten je potřeba Prestige 5, takže to si myslím, že ten bude asi nejlepší. Tak všechno je 4, 4, 4, 5. Takže nejlepší americký tank je M26. Oh, firepower 8 nad bed, nad bed. Daleko větší uh, zázemí, nebo daleko o něco větší uh, ta zóna, odkaď si berete náboje, takže sebou můžete výst toho více a má velmi pěkný panceřování trupu na osmičce. Což znamená, že i třeba ten Tiger, se kterým jsem se potkal v té první misi, tak by na vás neházel v té blbý tabulce, že má penetraci větší než vaše panceřování. Tady by měl vlastně vždycky minimálně tu tabulku té rovnosti. Nadbed? Moc tank. S tím by se to jezdilo ale on je uh, až vlastně ke konci té hry k dispozici, až ke konci roku uh, 1945, ne, ke konci, ale v roce 1945 a vyžaduje pětkovou prestiž na to, abyste si ho mohli koupit a mohli s ním drandit. A Martin stihl šťastný konec, tak to jsem rád. <laughs> Dotaz, je tohle za tebe nejválečná simulace? Určitě ne. Myslím si, že jsou lepší válečné simulace. Jsou ty letecké lepší, horší, proč? Letecké? Tak těch, těch je velká spousta, to nevím. Bo potřeboval asi nápovědu, kterou, kterou hru myslíš. Já třeba, abych to nějak zhodnotil, já obecně tolik nemusím hry Gregoryho Smise. Já jsem měl možnost hrát i nějaký ponorky od něj. Hodně mě lákaly ty simulace cepelinů, to mě přišlo jako, že fakt hezký téma, jako lítat z ducholodí, ale nemám ty hry tolik rád, protože oni velmi často nemají nějakou rozhodovací vrstvu. A vy v podstatě chodíte z jedné tabulky do druhé a ono vám to píše nějaký příběh, který je zajímavý, který je plný mnoha detailů. Ostatně dneska jste to, si myslím, i taky trošku zahlédli. Dá se toho tady ještě vytvořit výrazně více, ale i takhle si myslím, že bylo vidět, že opravdu nastávají věci, které mají takové příjemné detaily, jo? že vám třeba řidič dostane kůlku do ruky a musí být tři týdny někde na lůžku, než se mu to spraví a než se k vám vrátí a tak dále. To jsou takové hrozně hezky udělané momenty, které mě baví, jo? které mi říkají: jo, tohle je jako zajímavý. A příběh, který ta hra napsala, a myslím si, že to za to stojí. A zároveň u této hry je velmi příjemné to, že prostě není na dlouho. Jo? Říkám, na geeku je napsaný 240 minut nebo něco takového, to je úplně nesmysl. Možná, že hrajete celou kampaň, tak je to takhle dlouhý, ale prostě ta jedna bitva je na, na půl hodinky. Jo? A to je fakt super. Já jsem tady hrál poměrně dlouho z toho důvodu, že jsem hodně ty věci komentoval a vysvětloval jsem ta jednotlivá pravidla, ale když si k tomu sednu, mám to tady rozložený na stole vedle, tak to fakt je za půl hodiny odtahaný. Jo. A to je fajn, to se vám nestane. Jo. Třeba tankový duel, jako rozhodně, když ho hrajete solo, jako za půl hodiny nezahrajete. Na druhou stranu, u těch jiných her, třeba i u toho tankového duelu, je víc hry jako hry. Což je zvláštní, že tankový duel je tak jako extrémně náhodný a, a také se tam házíte kostkou pořád do kola na ty věci. Ale mám s tou pocit, že, a, že tam mám víc těch rozhodnutí, jak hrajou ty karty. Tady samozřejmě nějaká rozhodnutí taky jsou, jako kam se chci natočit, a, co si chci nabít za zbraně. A, jsou tady i věci potom dál, jaký skill si chci koupit, koho si chci vylepšit. Je toho docela dost, takže samozřejmě nějaká rozhodovací rovina je, ale ten průběh je takový mm, už jako hodně i o té náhodě, což je do značné míry v pohodě, ty solové hry, tak to fungují. Ale třeba, když to srovnám, moje taková hodně oblíbená, tak je Leader série od DVG a tam mně přijde, že strašně hezky funguje, že ta bitva je asi něco podobného jako tady, což znamená, je to půl hodinky, jsou tam v celku lehká strategická a taktická rozhodnutí, poměrně rychle to ocípá, máte to za pár minut dohrané, říkám, do půl hodinky to otaháte taky. Ale pak je tam taková ta část mezi těmi a, bitvami, ta kampaňová, a tam si myslím, že ta líder série vede. Že má prostě lepší tu kampaň, líp se přemýšlí nad tím, na koho zautočíte, jaký cíl si vyberete, co pro to budete potřebovat a tak dále. Takže tam mně přijde, že je lepší ten kampaňový systém. Tady ten kampaňový systém tak dobrý není, ale na druhou stranu máte tady lepší tu personifikaci. Protože najednou to není, že velíte větší množství, většímu množství sil, více tanků má a dělostřelstvů a tak dále, ale velíte prostě jednomu tanku, máte tady sami sebe, nějak se pojmenujete, nějak si pojmenujete ten tank a máte k němu prostě větší vztah. Jo, než, je u toho, se tomu v leader sérii. Tam na to koukáte z většího odstupu. Jste prostě ten generál, který velí více silám a teďka je musíte strategicky přeskupovat, vyzbrojovat, posílat na různé mise a tak dále. Je to super v tom rozhodování a v tom, jak funguje ta kampaň, to je za mě pořád jako nedostižný, ale tady je lepší ta personifikace. Líp se vžijete do role velitele tanku. To si myslím, že určitě. A je to hra na půl hodinky, asi fine by me, ale pozor, to jako musím říct, než tenhle stream skončím. Pravidla jsou jako neskutečně zprasený. Jako fakt neskutečně, neskutečně zprasený. Pokud tu hru chcete rozhýbat, já jsem si zcela jist, že jsem i dneska hrál nějaké věci špatně. Ale vůbec to rozhýbat stojí neuvěřitelnou námahu, protože v těch pravidlech je prostě půlka věcí, půlka věcí tam je ještě blbě, a dostanete k tomu tady jako A4 a erat, kde máte napsané, co všechno si máte v podstatě v těch pravidlech přepsat fixkou a vůbec ty pravidla nejsou napsané dobře. Jakože fakt ne. Ta hra je jednoduchoučká, myslím, že jste to dneska viděli, že jako to není žádná atomová věda a přitom ty pravidla jsou fakt blbě napsané. Takže to bych se tady mírně jako rozčílil klidně. Ale Zahrál jsem si, užil jsem si, dokonce jsem si to užil fakt hodně, Jaku musím říct, že mě to dneska bavilo. Možná tak jako nejvíc uh, ze, ze všech těch her, které jsem měl, uh, tak dneska mě to bavilo, asi protože jsem k tomu měl tak výborné obecenstvo. Přátelé, mějte se krásně, uvidíme se zase někdy u dalšího živého streamu, nebo u nějaké recenze, raní kávy, všech těchto těch věcí a tak dále. Pokud byste nás chtěli podpořit, přijďte prosím na Hero Hero, protože tak nás podpoříte úplně nejvíce. Na druhou stranu, pokud si hodíte náš kanál do odběru, dáte nějaký like, komentář, tak nás určitě podpoříte taky. No a kdybyste měli nějaký tip, co bych si měl zahrát příště, tak dejte vědět. Do té doby se mějte krásně a zase někdy na viděnou. Ahoj!